jeden z druhů mnohonožek, který chováme u nás. A je to mnohonožka z Tanzánie. Může dorůst až 30 cm. Jsou to noční zvířata, která převážnou část svého života tráví v lesní hrabance, v humusu a živí se hlavně zetlelým dřevem, organickými zbytky půdy, občas zelenina a ovoce, kterými převážně krmíme teda jak trouchem, tak ovocem a zeleninou. Zajímavost je u nich ta, že v symbióze s nimi žijí určitý druh roztočů, kterým ale vůbec nějak neškodí, pokud teda to nepřesáhne takovou zdravou mez.